Corona des Bats. Corona. Víš? Chceš jít projít, nebo ne? No, docela mi byla zima, ale ne, že ne. Já jsem spal dobře. No, doma je zase hrozně horko. A spal jsem mi hned. A co kvůli, jak se ti tady líbí? Jsi dobrý, jsi dělá palíšek. Ve stanu, veď. Kolina, kdyby se byla blíž, to bych chtěla hladit. Tak si jdeme ještě lehnout, chvilku. Tohle? To jsi zbudila? Ne, na kouka. Ježíš, to je lásky. Je lásky pak. Je. Kouli. Že má zlý skupinou, jo. Ona za náma přišla do stanu. Už se jsem dobývala. Zbá celou noc venku. Jo. Teď ti to neříkej, nebo uteče. A tak jo, ale neutíkej, teď ležíme. No, jdeme ještě spát. A za chvíli odpočinu, jo? Chceš plišáka? Jo, můžeš tak otírat. Čau lidi, já vás vítám zase u našeho vlogu. Dneska máme pátek a ani jsem neměla v plánu dneska natáčet, ale řekla jsem si prostě, tak co dělat, tak něco natočíme. My jsme spali, nebo já jsem spala s Kubinou zase ve stanu. Původně tam měla spát jenom Sofie s Kubinou a já doma s Kubou, on šel dneska na ráno do práce, na denní a Sofie nakonec, že tam spát nebude jenom s Kubinou, že tam bojí, takže šla spát s Kubou do ložnice. No a Kubina tam nechtěl spát sám, takže jsem spala s ním. K nám přišla Kubina, jste viděli. Takže tam s náma asi od půl šestý spala. Asi v půl devátý jsme stávali, tak nějak. Super, dneska už ten stan chci uklidit, takže ho musím složit. A dneska budeme doma, potřebuji uklízet. A napadlo mě, že někam vyrazím ze Sofie na kolech, protože Kubina sama nechce, nebude doma, tak si uděláme nějaký takový cyklový let tady po okolí. A já mám zase hrozně suchou kůži, on to asi není vidět, ale musím se namazat, takže si vezmu tenhle krém, ten je fakt úžasný, DMK. A namožu se a budeme něco dělat. Já dneska ještě než půjdu něco dělat, já totiž potřebuji kuchyň uklidit, že ty dvířka potřebuju vyleštit, jsou zase opatlaný, to je hrozný, jak prostě ten lesk, jak se na to šahá. Takže potřebuju umýt kuchyň, o, nádobí zase tak. Vařit nemusím, protože jsem včera dělala, mám tady v lednici těstovinový salát s tuňákem, jsem měla na ně hroznou chuť, nemůžu mluvit dneska. Takže dneska vařit nemusím, máme salát a hlavně potřebuji dneska si sednout a vzít jejich kufříky, co mají do školy a projít, co jim došlo. Už máme seznam, že do školy, co potřebují mít za pomůcky a tak, takže co mají vyplácané, nějaký tempery, vodovky, lepidla. Kružítka už jsem jim koupila, to jsem jim koupila tady. Tohle jsem kupovala Kubinovi v Kauflandu předtím, stalo asi 80. A myslela jsem si, že Sofie ještě nepotřebuje ve druhé třídě, prej asi jo. Takže jsem jího kupovala, pak jsme byli v Penny, potom koupališti a vlastně úplně stejný a to stalo 60. Takže mají už kružítka a já si to musím projít, musím si sepsat, co všechno potřebuji koupit. A zítra pojedeme do Globusu, do Pardubic. A kouknu se ještě na leták, jestli tam něco mají vůbec do té školy, a snad jo. A dokoupíme to tam, oni potřebují ještě botasky do tělocvičny, Sofie má přezůvky, takže Kubina ještě a prostě takový blbosti. Takže zítra budeme mít nákup do školy, už taky. Příští den odjíždíme pryč, takže ať to stíhám, že až se vrátíme v neděli, tak já už pondělí nastupuji do práce. To uteklo šílení. No nic, já ještě než se pustím do té kuchyně, tak si jdu zacvičit pilates, takže jdu nahoru do pracovny, doufám, že se tam vzdechnu, protože tam je hrozně horko. Venku je dneska 28, takže na ty kola se vydáme až někdy k večeru.
cvičeno. Nakonec jsem cvičila tady dole v obýváku, protože nahoře hrozný hit. I takhle země je. Ten pilates vypadá jako strašná sranda, ale je to hrozná makačka. Takže mám nějakých kolem 20 minut, jsem vyřízená, jdu si dát sprchu a pak se začnu si uklízet tu kuchyni. Sprcha bodla, super. A já se jdu teď udělat proteňák v mém novém mixeru. Včera mi přišel, já vám ukážu, jak vlastně vypadá. Jsem to včera natáčela. Tak mi zrovna přišel balíček, jak jsem se objednávala, smoothiečko mixer od Senkoru a už jsem ho rozbalila. Tady je a jsem z něj úplně nadšená, takže ho za chvilku umeju a dneska vyzkouším smoothie. Jsou k tomu vlastně takhle dvě láhve. Tady je vlastně ten sekáček, tady je s uzávěrem, pak je tady ještě jedna s uzávěrem a pak je tady takhle. Vzala jsem si tuhle barvu, oni mají z několika barev. Vidíte, mají hodně barev, já jsem si právě vybrala tuhle, aby se mi hodila do kuchyně. Takže paráda, má to vlastně přísavky, takže to krásně drží, ani se to nehne. Že jsem ho nevyzkoušela, ale už se na něj moc těším. Tady mám návod. Stál na stránkách 999 plus doprava. Dostala jsem kód slevovej 200, takže nějakých necelých 900 i s dopravou, krása. A už se na to moc těším. Takže to je můj mixer, jsem z něj úplně nadšená, už jsem v něm dělala dvakrát smoothie, včera jsem v něm dělala proteňák a teď si ho udělám znovu. Takže zapneme. Vyměníme víčko a můžeme pít. Já mám tady ten pistácovej, je dobrý. A oni mají různý příchutě, ale tenhle je top. Takže tenhle vypiju a namožu se tím krémem, oblíknu se. A pak si dám ten salát s tím nějakým, no a začnu tak nějak tady něco dělat. Takže jsem na to vůbec neměla čas, nestihla nic, ale tak co. Jsou prázdniny, že jo. Proto nějak, už mám skoro vypitej. A jenom jsem chtěla říct, jo, teď jsem se tak jako vzpomněla. Já už jsem to tady možná jednou nebo dvakrát ukazovala. Já totiž každý večer před paním, prostě než jdu spát, tak beru tady ten kolagen. Už mám asi třetí, já jsem poprvé měla jiný a teď vlastně už po druhý mám tenhle. Je to rybí kolagen, já mám broskvovej, on fakt chutná jak broskevnice, jak ledový čaj, je chutná. Jednu odměrku si to rozmíchám ve vodě a já jsem se koupila proto, že já mám problém, že mi hrozně padaly vlasy kvůli té štítný žláze, co mám. Takže to je vlastně proti jako na vlasy a na klouby, chrupavky, dásně, pleť, celulitidu a prostě všechny možné věci. Hlavně kvůli těm vlasům jsem si to koupila. Ale co musím říct, jo. Už to beru asi 3 měsíce a je to úžasný. I Péťa mi to řekla sama od sebe, aniž bych jí to říkala na kopačtí, jsme byli. A já jsem si to všimla, vlastně pleť mám potom lepší vohodně, je jako zpevněnou takovou tu kůži všude. A na nohách mi potom úplně zmizela celulitída. Takže to jsem ani nečekala tohle, já jsem si to vlastně koupila jenom kvůli těm vlasům. A je to úplná pecka, takže doporučuji, můžete skoupit jakýkoliv, že já používám tenhle. Myslím si, že stojí tak nějak 500. Oni mají různý příchutě, mají i bez příchutě a vydrží mi to tak měsíc. Vždycky před spaním si to beru. No, takže to jsem nechtěla říct, že je to paráda. A já se jdu za chvilku najíst s dětma a jdu umýt tu kuchyň, protože to je fakt potřeba. Už jsem ji dlouho nemila a ty otisky, jak tam jsou všude vidět. Hrozný. Už máme oběd. Sophie chtěla borůvkový knedlík. Má skakám, že to má strašně ráda. A já mám ten salát těstovinový s tu nějakým se zeleninou. Chtěla jsem pozdravit ještě jednu naši sledující Zuzku Marešovou, takže zdravíme Zuzku. Hej Sophie, je to dobrý. Sophie dneska ztratila řeč asi. To asi nemůžeme na kola. Budeme asi doma. Co? Asi pítí. Pítí, no, tak tam máš, ale to kolo.
A je tam pořád hrozný hic, takže my jsme furt zalezli doma, máme tady úplně zatemní, no. Mám zatažený žaluzky, protože to je fakt šílený, ty hice. No a jdem se najíst, Kubina za chvilku taky přijde a budem pokračovat. Pomůžeš mi, Sofie, s nějakým úklidem? Já miluju tyhle knedlíky. Miluješ, no, je mi to úplně jasný. Tak zkoušej. Já půjdu ještě dát prát a tak, no, plastika. A jak se to říká? No, prata. No, já už jsem si vrhla tady na úklid kuchyně, ještě jsem si tady udělala větší bordel, protože tady jsem měla v lednici ještě nějaký saláty, který jsem si musela přenat do malých mističek, protože už tam toho bylo málo, takže tohle musím všechno umýt. A pustila jsem se tady u toho video, to je jedný rodinky, jmenuje se Family Love, mají moc hezký videa, určitě se na ně mrkněte a dejte jim odběr, jo. Tohle poslední jsem ještě neviděla, tak to tady dokoukávám a u toho naskládám nádobí domičky, přesu si hadr a vrhnu se na tu linku, na ty dvířka. Tak, až je tohle všechno, musím zlikvidovat. Pustím si to a jdu na to. Já jsem stále ve fázi mytí kuchyně, takže já jsem zlikvidovala nádobí, umyla jsem tady desku, kuchyň vlastně jsem celou takhle otřela a teď mě čeká dřez. A řeknu vám, že úplně nesnáším mytí dřezu. Jo, já vám to ukážu. My máme tenhle dřez, on je parádní, super, ale jak je světlej, on to dělá i jako tmavý, že? Tak je věčně prostě takhle špinavý a vůbec to nejde ničím vydrhnout. Takže já, jak jsem si koupila v Actionu tenhle přípravek, ještě jsem ho teda nevyzkoušela, jenom jsem se na něj koukala, jak vypadá, tak to schválně zkusím a použiju tuhle houbičku, měla Evča taky. Takže to jdu teď vyzkoušet a jsem zvědavá, jestli to vůbec pomůže. Tak uvidíme. Mám to umytý, tak se jdem na to podívat. Tady mám ještě pěnu, takže já to musím spláchnout a schválně, jo. Je špinavý. No, ale teda jako musím říct, že to prkouklo. Ono to není tak vidět, ještě tady v rohách mám teda jako to špinavý, tam se nemůžu pořádně dostat. Ještě to pořádně vydrhnu, ale je to teda rozdíl. No, já musím říct, že za mě fakt spokojenost, protože tak, jak to bylo předtím špinavý, tak teď je to fakt čistý. Takže jsem spokojená a zabralo mi to fakt jenom chvilku. Jenom jsem tam dala, vydrhla, spláchla a řekla bych, že to je čistější. Teď jdu na ty dvířka, rychle to přejedu a půjdu uklidit ten stan. Už mám konečně uklizenou, teda tam mi zabrala času. A konečně se vyhrabá z vrchu Kubina. Že jo, Kubina má přesně nepapářný pod. Co děláš celý den? Má pochup se. Jím. No, a jasně. Koukám na YouTube a pomáhám a spím ve stanu. Kecenej. Já chci teď uklidit stán a Kubina mě přemlouvá. Abych ho ještě nechala, tak nevím, jenom že Kubina zítra nebudu mít čas, jdeme nakupovat. Dobro, musím jít si do školy. Co těšíš, viď? Ne. Jo. Pojedeš do konce. Tam, kde to jídlo.
Tak jídlo. Vietnamců. U Lobusu. No. To si popiš Tesco. Ne, tam nejsou, vlastně tam je to jídlo, jak jsme se tam dávali. Tam mají sekanou housce. A jo, mají tam nějakou tu jídelnu, no, v Lobusu. Jo. Ale my jdem hlavně pro věci do školy. Úžasný. No a já jsem spokojená, protože já mám celou kuchyň uklizenou, vyleštěnou. Takže uvidíme, jak to vydrží dlouho. No a uvidím, jestli pojedeme vůbec na to kolo, protože Kuba psal Sofii, jestli s ním nechce jít na hřiště, tady vedlejší vesnice, rozbody, takže uvidíme, jak se rozhodne. Dostala jsem nějaký hlad, ono už je taky kolem 6. večer, jo. Udělám si tady nějakou sváču. Já jsem se tam upít tusťák, udělám si topinku, něco k tomu jako pomazánku. Sednu si ven, sním si to venku, já jsem vůbec celý den nebyla venku. No, ten stan asi upíšu teda nebudu, protože Kuby na mě přemluvila, že ho chce ještě nechat, asi tam dneska bude ještě spát. A zítra ho teda uklidím. Čekám na Kubu, až přijde z práce, asi možná spodu já s ním, když Sofie nechce. Takže se musím teď najít, protože mi fakt vyhládlo asi tím uklidem. No a já mám sváču tady, nebo teda spíš už večeři. Mám teda udělaný toast topinku s cottage pomazánkou se sušenýma rečatama, mozzarellu, okurku. A tady mám ráda ten kozí roh plněný sýrem. Tady mám kafe k tomu. Takže pohodička, najím se, počkám na Kubu a pojedem. Koulina, kde jsi to spala? Já jsem si tě vůbec nevšimla. Kouli. Co ty? Ospala, no. Ona normálně spala tamhle, v té židli vevnitř. Úplně schovaná, jo? Sofita se doma tlemí zas ničemu. Co ty? Pojď taky na večeřat. Co tam zas máš? No, jo, už chápu. On přišel za tebou, kámoš. Hele ty se s nám dobýval do stanu, když jsme tam spali, že jo? No, mně je to úplně jasný. Jdeš za Koulinou? Co Koulinou? Jak to vidíš? Asi ne, viď. Asi pojď domů. Tenhle kocor se vůbec nebojí. Ten, co tam koně leží. Koulina to už by zdrhla, kdybych tady takto zalévala trávu. Ten si tam lehne a válí se. No, tak já to tady se zaleju. Jsem zalila tamhle keře, kytky, vše tady trávu a vepředu. To zaleju asi až potom, až se vrátíme. No a nakonec nejedu s tou Sofií na ty kola, protože já jsem tak usoudila, tak ono už je docela pozdě večer a je 33 stupňů pořád, takže asi by to nebylo ono a v takovémhle pařáku radši nikam nepojedem ze Sofii, takže to necháme na jindy a pojedu jenom s tím Kubou. Whispers in my hair, what you gonna do? Jdeme se Sofí rozloučit a Sofí, dej jsi ještě knedlík, že jo? Poslední borůvkoj. Můžu sklepnout vajíčka. A to si nebudeš brát na knedlík? Co? A to je uvařený vajíčko. To má táta tady. Tak, a my se jdeme dneska loučit. Já nevím, na co se používá. Já jsem nevěděla, že na tenhle ovocný knedlík se nepoužívá vajíčko. Ne, tam máš jenom cukr, kakao a máslo. Tak já tam chci dát máslo. Tak jo, tak to budeš míchat. No. Jo, počkej. Tak. Já tam chci dát máslo. My se uvidíme zase asi zítra, protože zítra jdeme kam, Sofie? Kam jdeme zítra? Ne, ale kam jdeme ještě? Nakupovat věci do školy. Těšíš se do školy? Jo, už se strašně těším. Ne, já se teda těším. Na co? Ne, to ne. Na co se těšíš? Těším se na nakupování v Globusu. Jezi, malo strašně. Dobře. Tak jo, tak to je zítra. Sofie, nech to. Dobře, mějte se všichni krásně a uvidíme se zase příště.
Tak čau. Ahoj.